Já vás zdravím u našeho víkendu. Teď máme sobotu dopoledne, my jsme vyrazili poprvé na boby. Nakonec samozřejmě kyžičku nevydrželi a chtěli jsme je využít, když je ten sníh. Davidek je tam s tátou, koukají na pejska. Davidek, protože vždycky se chce jít na pejska, když jdeme takhle ven. A vždycky, když mu řeknu, pem ven dělat ťapy ťapy, aby pochopil, že nejdem do kočárku, tak hned první, co řekne, tak je hav. A chce jít se pojít prostě na nějaký pejsky. Co ty usneš, ne? Museli jsme ho vyndat z těch bobů, protože to začínal usínat. My jsme ho teda vždycky na chvilku vyndali, na chvilku ho tam dali, jak jsme ho dali, tak tam taky začal jako pomalu padat, takže jsme ho vyndali. Stávej. Taková pohoda. Bejš mokrej. Teď jsme ho vyndali, teď tady ještě chvilku děláme ťapy ťapy, ale už jdeme domů, 11 hodin, tak ještě uvaříme obídek a pak pespinka zase, viď? Ty jeden rušťáku, stávej! Honím. Já ho vždycky zvednu a za chvilku už se zase válí ve sněhu. Jinak pokud jste neviděli nějaký moje starý video, kde mluvím o těch bobech, které jsme kupovali, tak jsou z Decathlonu, kdyby náhodou se třeba někomu líbili a nevěděli, kde je koupit. Jinak je mají asi i ve Sportissimu, co jsem od někoho slyšela, takže. Když tak můžete mrknout i tam. Tak jsem ho musela posadit. Jinak bychom asi nikam nedošli. Tak máme teď asi jednu hodinu. Davidek teď už asi tak hoďku spinka a doufám, že teda ještě hoďku spinkat bude. A potom budeme vyrážet ke kamarádům, co mají dvojčata, jenom o pár měsíců starší než Davidek. Takže jsem zvědavá, jak si spolu tentokrát budou hrát, protože jsme se spolu docela dlouho neviděli. No a potom jsme se s Kubou domluvili, že pojedeme potom hnedka po těch kamarádech vlastně k našim. Sice jsme to v plánu neměli, ale včerejšek byl nějaký takový náročný. Říkali jsme si s Kubou, že potřebujeme den jenom sami pro sebe. Prostě si to trošku užít, oddychnout si. Takže jsme se rozhodli, že pojedeme k našim a že zítra jim ho na celý den necháme. A pojedeme asi do Prahy do kina, pojedeme asi možná na suši nebo prostě někam na oběd. A pojedeme se pojedeme na Staromák, na Stromeček. Doufám, že teda všude nebude mraky lidí, což se bojím, že docela asi jo, protože to vlastně bude poslední víkend před Vánocem a teď si myslím, že to bude masakr. No já jdu teď teda dopobalit, teď jsem právě celou dobu balila a jdu ještě stříhat video. A pak budeme vyrážet, až se Davidek probudí. Tak táta už nosí věci do auta. Davidek tady ještě začíná se dělat bordel, už je takový polooblečený, já mu dá bundu, čepičku a vyrážíme teda k těm kamarádům. A ještě se cestou někde zastavíme koupit jim aspoň nějaký malý dárečky, takže bude to taková rychlovka, protože tam máme za chvilku bejt, takže vyrážíme. Ahoj, já vás zdravím u naší soboty. My jsme se dneska probudili u našich a jeli jsme sem teda taky trošku za tím záměrem, že jsme potřebovali s Kubou nějaký prostě den pro sebe, trošku si odpočinout. Takže dneska vyrážíme do Prahy jenom sami a užijeme si takový randíčko. A vyrážíme teda do kina, půjdeme asi na Avatara, já už teda nepamatuju pomalu ani tu jedničku, takže jsem zvědavá vůbec, jaká bude ta dvojka. Půjdeme někam na oběd a asi se půjdeme pojít někam k nějakému stromečku, když jsem si jistá teda, jestli na Staromák, ještě uvidíme, musíme to probrat v autě ty koncestou a něco si tam aspoň zaznamenám.
Krásný den, já vás zdravím u naší středy. My jsme teď na procházce, už máme odpoledne. Je teda pěkně hnusně, prší, všude samá vřečka, takže na Vánoce samozřejmě sníh určitě nebude. Já jsem teď pár dní nenatáčela, protože vůbec nevím, co dřív. Naprvé jsem teda šíleně porunavená, protože Davidek se několikrát za noc budí, třeba 10krát, a mi se toho, že to jako lepší lověkem, tak mi přijde, že to spíš horší. Takže už fakt jako melu z posledního doma, mi to všechno padá na hlavu, jak Vánoce, tak úklid, tak všechno. Takže já potřebuji trochu se sbírat nějakou energii. No a dneska se teda ještě potřebuji vrhnout na dobalení dárků. Jsme dorazili domů, teď máme 13:45, Davidek teda usnul v kočárku, jela jsem ho teda záměrně uspat, protože dneska to má se nějaký rozházený, jelikož vlastně ráno vstával už 17:30, takže si šel pak dopoledne ještě lehnout a teď prostě spí znova, takže, ale ono je to asi lepší, protože on potom zase večer, když jde spát třeba v 19:30, právě jako šel včera, tak mi pak stává v těch 17:30, což je hrozně brzo, takže dneska pojeme trošku pozdějiš a aspoň ráno zase bude spát trošku díl. Už nám zbývají 3 dny do Vánoc, tak a chtěla jsem vám ukázat, jaký styl balení dárečku jsem letos zvolila, takovýhle jenom jednoduchý. A právě s nějakýma takovýhlema ozdůbkama, se mi strašně líbí, to je teda spíš jako pro dospělý většinou, jsem balila takovýhle jako obyčejný papír a potom pro Davídka a pro děti, tak jsem balila do takovýhle veselejších, ty jsou teda taky moc hezký. A on tady je takhle rozdělený už do tašek, podle toho, co tady bude zůstávat u nás, co budeme brát k našim, co budeme brát ke Kubovým rodičům, nějaký tašky pro babičky, abych to měla trošku rozčleněný a vyznala se, kde co je, co pak odvíst a co ne. Takže takhle to tady mám připravený a teď se jdu ještě vrhnout na ten zbytek. Tak další dáreček mám hotovej, strašně se mi to líbí, mimochodem ty mašle jsou z Pepka, ten papír je taky z Pepka, tady to mám ze Sinceje, tady to mám teda z kamenného obchodu, tady ty dřevěný malý kravinky a vlastně tady ten nápis tak dělám pomocí tady toho, teď si nejsem jistá, jak se to jmenuje, vlastně to takový to, že vám tam jako vyrazí takhle ty písmenka, já to používám třeba i na kořenky, nebo dá se to použít prostě na všechno možný, právě i třeba takhle jako popis na dárečky, tak to se mi strašně líbí, je to od značky Dimo, kdybyste se chtěli někdo třeba podívat na internetu. No a jdu pokračovat dál. Máme právě něco málo po 3 hodině. Davidek se před chvilkou zbudil. Ty kombaští svačinku, jablíčkovo, kurkuma, viď? Co? Jo?
No, a já jsem pobalila nějaký dárky, tak mám radost, ale ještě mi pořád něco schází. A teď jsem si udělala kafe, pustíme si nějakou pohádku asi a budu tady u toho uklízet. Víš? Nějakou, co máma zná, abych to nemusela tak jako na 100% sledovat, ale mohla tady u toho pobíhat a něco dělat. Víš, Davčonku? Jinak Davídek je už mikánek. Víš, včera jsi byl u paní kadeřnice s tátou, vy, oba jste byli, abyste byli fišáci pod stromeček, že jo? No. Takže to má docela dost krátký, ale my jsme říkali, aby mu to vzala trošku víc, protože už byl vlastně asi po čtvrtý u kadeřnice a hrozně rychle mu to vždycky naroste. Takže jsem říkala, ať mu to máme trošku víc, ať mu to nějaký čas vydrží, ať tam nemusíme za týden znovu, viď? No, takže já jdu teď asi uklízet. Jinak Davídek a stromeček, tak ozdoby furt leží někde na zemi. Ta spodní část toho stromku je taková už celá jako opelichaná, ty ozdoby tam sem tam chybí. Viď? Nebo jsou rozbitý, že už nemají to věšení, jsou tam prostě jenom položený na tom stromečku. Ale stromeček ještě na zemi nebyl. Dneska s ním teda trošku posunul. Dneska ho trošku posunul, s ním trošku cloumal, ale nespad. Takže zatím vlastně docela dobrý, viď? Necháš ty ozdobičky? Za 3 dny přijde Ježíšek. Přinese ti nějaký dárečky, myslíš? Co? Přinese dárečky Ježíšek? Byl jsi hodnej? Co? No a jinak, co se týče, ještě jsem chtěla se vrátit k tomu Avatarovi, vlastně to jsme byli v kině o víkendu s Kubou, tak jako já bych na něj nešla, ale Kuba právě na něj chtěl jít, že viděl jedničku, což já teda asi kdysi taky, ale vůbec si nepamatuju. A chtěli jsme se na to ještě vlastně podívat na tu jedničku, než půjdeme na tu dvojku, ale vůbec jsme to nestihli, takže jsme šli pak rovnou na dvojku. A byly tam teda jako pár scén, které souvisely s tou jedničkou, takže já jsem vůbec jako netušila, ale nebyly to žádný zásadní scény, které by jako byly nějaký důležitý pro ten děj, takže jsem to, normálně to dávalo jako smysl, prostě jak samostatný film, dá se říct, nebo nevím, jak to jako jinak říct. Takže pokud jste neviděli jedničku a chcete jít třeba na dvojku, tak klidně můžete. A mně se to teda líbilo. Byly tam chvíle, kdy se mi chtělo brečet, ať už jako, že to bylo smutný, nebo dojetím. A ten film teda trval asi 3 a čtvrt hodiny snad, ale nebyla chvíle, kdy bych se teda nudila. Takže mně se to jako líbilo. Takže to můžu doporučit, pokud chcete jít, tak běžte. Myslím si, že toho asi nebudete litovat. My jsme teda byli na 3D, ale nepřišlo mi to nějaký jako extra, jako nic extra. Možná jsme seděli moc daleko, že Kuba říkal, že jsme měli sedět víc vepředu, aby to bylo trošku znát, to 3D, prostě já jsem to nějak moc extra nevnímala, ale nevím. Nevím, líbilo se mi to prostě i tak. Víš, Davídku. Jinak letos mě zachránili naši, nemusím píct. Dali mi cukroví, který pekli a dělali, takže jim moc děkuju, že se do toho už nemusím vrhat. Tady mám i vosí hnízda, včelí úly. Tady to jsou takový perníkový kuličky, to jsou vlastně rozemletý perníky s máslem, myslím, a s kondenzovaným mlíkem. A jsou moc dobrý. No a prostě záchrana. Tady je linecký nějaký s nutelou, nějaký s marmeládou. No a jdu to zase radši schovat. Ty jsi to chtěl taky ochutnat? Tak máme právě 9 hodin, Davídek usnul asi v 8:30. Já si teď akorát napouštím vanu a jdu se na chvilku natáhnout do vany. Už jsem pěkně dlouho nebyla ve vaně. A kdybychom se náhodou teda už do Vánoc neviděli, tak vám přeju krásný Vánoce. Ať jste pod stromečkem hlavně všichni zdraví, to je nejdůležitější. A užijte si to spolu a mějte se moc hezky. Uvidíme se potom teda už štědrýho dne. Nebo možná ještě dřív uvidím. Tak pa.